Máme tady balík. Jo, ono už to jde. Čaute lidi, máme Reny a já vás tam u nového videa a dneska to bude, pardon, že se budu občas přeřekávat. Dneska to bude z unboxingu, doufám, že ten unboxing bude líbit, pokud to určitě nezachte palec nahoru. Dneska budou dvě kamery, jedna bude tady moje klasická a druhá potom bude tady ze stativu. A dneska to bude ta unboxing z CZCčka na setup můj klávesnici smíší, když tak máte dole odkaz po popisku videa na tenhle setup. No až ono obkecávat, přebnil jsem na druhou kameru a teď se uvidíme se tím. Takže jo, už to mám teda takhle tady. Tady teda jsem si údaje teda za škrtl červeným fixem. No a já to teda jdu obrátit a asi to teda jdeme rozbalit. Tak asi začnu tady odsaď. Já vám tady dám timelapse a až to bude, tak se vám ozvu. Takže lidi, stál se menší fail, snad vám to teda nevěděl, že mi se drkl do kamery, každopádně už to tady tam mám, stačí to jenom tady to trochu vyndat, omlouvám se za šustění, tak vydržte chvilku, já to jenom vyndám a... Tak. Takže jo, tady to teda vyndávám, už to tady mám vyndaný a klasika, že jo, od České pošty. Opět. Od toho zázraky neočekávám. Takže. To vypadá lidi mega hustě. Já to takhle sem dám. Tak vevnitř byly. Tady ty samolepky. Ok, to ještě nevím co s tím, ale kámo, ty samolepky. Děkuju moc, CZC. Mega pěkný. No a máme tady klasickou fakturu, kterou můžu vzít a zahodit. Toto taky zahodit. Tak, no a my se vrneme teďkon na opravdový unboxing. Takže teďkon si užijte video. Takže jo. Koukne se to má otvor, má to tady. Já si to tady takhle otvor. On to vlastně bude vidět. Jo a omlouvám se, že mi to trvalo dlouho, protože mám docela tupej nůž a byl jsem línej si dojít pro lepší. Myslím, že počkat ještě. Jo, teď už by to mělo být. Tak jo. Takže. No jo, ale proč mi to tady otevřít? Moment, držte chvilku. Tady to má otevřené, to je v pohodě. Aha, já už vím proč. Tak vidíš, jo, teď teprve. Bože. Tak jo, tady to teda vidíte. Já už to dám tady to pryč. A jdeme si to otevřít. No, víte co, já to dělám takhle, aby se mi to nahoru nespadlo. Tak jo, lidi, jste připravení? Tak víte co, já vám to ukážu jako první. Teď já s tím koukat zatím nebudu, takže já se otáčím a vy to budete jako první. O, teď se podíval. Hej, to vypadá mega cool. Má je to logo. A to právě pomalu mi dám. Jo, tam je vevnitř kabel. A co pak tady máme? Jo, to je ta lišta a tady mám nějaký manuál. A zde máme lištu, takže krabici teďkon taky zahazuju. A tady máme teda lištu pod klávesnici. Moment. Tam to ukážu. To by se vám muselo to dostat, že jo? Musím dostat nějak roztrh. Tak to lidi bude. A vidíte, když to takhle zaostřím, tak vidíte, tady je Game Dias, nebo nám to přečíst, ale mega pěkný. Tak. Tak, my si dám, než uděláme klávesnice, tady si dám mezi takhle stranou. Tohle tak si dám sem. Tak, my si dám semka, jo, vidíte ji, jo. Tak, a jdeme si ta složit tu klávesnice. Já teda budu vyndat tady z toho obalu. Tak.
opatrně. Jinak lidi, když se takhle podíváte, tak tady to má teda znak toho loga. Tady to má potom, ježiš, jestli to vidíte, tady to má taky potom nějaký ty loga, nebo co to je. Já upřímně už jsem zapomněl, jaký je ten název. A tady, já nechci drvnout do stativu, tak já nevím, to udělám tak takhle. Tak zde máte ještě tady taky logo. No a máte tam i nějaký ty spínače. No a já si odpočít klávesnici a jdeme sem nasadit tu podložku, neboli pod tu klávesnici. A než musím zjistit, jak se dělá, takže já si sednu. A jdem to nějak nasadit, já se podívám, jak to má být. Jo, to je takhle na magnet, aha. Koukejte, jo, tady je jeden magnet, tady. A zde je druhý magnet. Takže to by si normálně mahal takhle. A já jsem s ní znovu dělal. Nice, takže to takhle máme, nevím, jestli to je vidět. Trošku to nám takhle nahoru teda. Co to takhle máme teda? Mega pěkný. Tichoučký, hej, tichoučký, jde. Tichoučký, ooo. Oh. No a já vlastně pak dám nějaký záběr na konci videa. No a jako poslední věc, co si jdem zapojit, tak je tady myš. No, rozbalit, tady mám takhle myš. Jo, lidi, moment, jo, ale něco ukážu. Tady to, když nějak by mělo otočit, yes. A teď to, když takhle vyndám, tak tady jsou závažíčka. A to si vlastně můžu postupně nějak, jakkoliv určit. Každopádně myška za mě mega dobrá. Tady pravý tačítko je docela stuha, ale levý v pohodě. No a já se vrhnu na konci videa. A tímto chci ukončit tady to video, takže doufám, že se vám líbilo. No a já se s vámi loučím a u dalšího videa se mějte. Čau. I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya dreams of my own. I've been working from home, I can do it on my own, but sometimes it gets cold like. Čau, jenom chci se omluvit, že tady to byl teda můj první unboxing, omluvám se za všechny chyby. Já vím, měl jsem si připravit ten unboxing podrobněji, že jsem byl šťastný, že už konečně mi přišel setup, takže jsem hned vlítl na unboxing. Každopádně se omluvám za to, že nemáte prostě, co má ta klávesnice, má teda 7 podsvícených barev, myš má teda na kolečku podsvícených 5 barev, červená je, myslím, že 600 dpi, žlutá je 1600, zelená je myslím, že 2400 a světle modrá nebo takový cyan je 4000 dpi. Doufám, že jsem ten unboxing líbil, ještě jednou se teda omluvím za všechny faily. A pokud jsem ten unboxing líbil, určitě zanechte palec nahoru, budu moc rád. A sdílejte video. Odebírejte mě zvoneček, pokud ho nemáte, tak určitě zaškrtněte, abyste měli všechny videa, co vydám. No a já se s vámi loučím a snad u nějakého dalšího videa, nebo třeba nějakého gameplaye, se zase mějte. A ještě jednou se omlouvám za takový trapný unboxing, který jsem si nepřipravil. Ok, mějte se, užijte si den a čus.